I want to die. I want to die. Teď chcípneš, slyšíš mě? Můj pokébal se ti zmocní, budeš můj pokébal lič. Přidej, to jsem vařil podle Ládi Hrušky, bro. A já mu řekla jednoduše ne, já nechci, ne. Tak podle Haliny ti to nechutnalo, podle Ládi Hrušky to nechceš, tak jako hej? He, tak já to udělám podle Jirky Babici. Babicu, ne! Chceš slyšet for? No jasně. Dva možnalí zajíci usnou u řeky a jednoho z nich začne žrát krokodýl. Druhý se probudí, vykulí oči a povídá, já neviděl, že máš spacák pod lakosty. Spacák od lakosty, to je dobrý. Co blbneš, zbláznil jsi se, nemůžeš všechny zabít. Promiň, kámo, to bylo omylem. Dáš si prdel? Chci líbat tě na tvoje ústa, chci vzývat jak Boha tvůj klín, na věky s tebou tu zůstat, lásko, jenom to jediný. Nope. Už jsem tady zas. Super chlape, pomoc! Ne. Hajzle! Jede mašinka, jede směrem Treblinka, jede do dály, vyšapara ze skály, jede mašinka. Are you crazy? Are you crazy? Are you crazy?